Wow. Jsem tady, takže dámy a páni, tady to je Knight Rider. To je Kit. Jo, ok, takže v těch no, Space. Jsi tady? No. Jo. Okay. Jsi tady, dobře. Kit je jo, tady. Počkej. Ano. Jo, Ečkem skáčeš. Ečkem? No to si děláš prdel. Wow. Aha. Kdybyš, jo, ok, tak pojďme na to. Dobře. A co ještě tam je? Povídej. Okay, budeš držet Space, tak letíš. Pozdraj, jo? Co? Jasně. Jasně. Počkej, má, já jsem ještě raz. Tak to je pecka. To bylo instinktivní, kámo. Já jsem dal Space a... já ti věřím, držíš mě. Jo, prečo? Tak to je epic. Mohl by tak... Já vím. Já bych ti zamával, počkej, jak se ukazuje ten prostředníček? Tak počkej, prosím. Jasně, já tady počkám. Já jsem chtěl to je mega to, co si musím pít. Já mám 5 milionů, ale tak... To já si na něj klidně ušetřím snad. Ale tak ty musíš mít tu firmu, tu garáž velkánskou. Jo, jasně, vykrademe nějakou a zatím se vlastně. Už tě vidím. No tak to... A tak počkej ještě prosím, počkej Váky. Já nevím, jestli mám počkat, víš? Jo, musíš. Jak se to vypít, ale. Dobře. Ne! Počkej. Ne, prosím, počkej. Prosím. Já tě nevidím. Počkej, ne. Já tamhle jsi, jo. Ne, já jsem kokot, já jsem slíknul. Ahoj. Jak jako ahoj? Prý počkej, zkus opak ten most. Prost ten most, zkus ho. Počkej, to se musím ale trošku rozjet, schválně. Jo, ale to ještě poskušám. Jo? Hele, sledu. Tyve jo, no. Vlítnul jsem na něj. A dá se jo, to přelítnout, že dáš znova skok, že jo? Jo. A dať space. Tak pojď. Tak jo. Uí. Je to mega ten padák. Ako ne, je potřebný. Ale dalo se i střelat, on ne? On se hodí kolikrát právě. Třeba na ten most by se hrozně hodil, že jo? Se hrozně hodí. Ne, já se neumím ovládat tu. To je mega! Tak to je právě, to si tam dám první osobu, to musíme podívat, jak to vypadá, že jo? Pořádně, když to máš... Jo, tam si otvor padák, kámo, tam musíš mít padák. Tak jo, Knight Rider jede. Dobře, Kite, vyskoč! Jo, tam daj si tam padák. Dal jsem, ne? Není tam? Jo. Já nevidím. Ne, nedal. Už. Dobrý, tam. Tím. Jo, takhle se nesváhne. Já to skrl. To je mega ten race. To je fakt epic. To je fakt epic. Já už zatím dole... Myslím, že jsme přišli asi z mont nějaký hory až do města, chápeš to? Jo. A další jump. Ale tam někde byla i střelba, to si nespomínám. No tak to je žrádlo, Rej. Víš, co tam vidím? To se pak musíme zkusit ve víc lidech možná i. No, jako. Já si potom ještě budem možná hrát večer trošku. Jasný, hop. No a tam dost šmíka to nedrží moc dobré. Či? Ale tak... Smíky se cesty. Brunkway? Dobrá, asi ten checkpoint nějaký. A já jsem asi nějaký vynechal teda. Jo, on tam jeden leží do píči, kurva, on tam zůstal checkpoint. Tak já počkám úplně hore, já už teda nemožná počkat nič. Nevím, kde jsem ho nechal, kurva. Ok, tak to asi nedám. Jo, mě zůstal přímo na tom bodě, no tak to je na hovno. To jo. Tak jdem na ten bod, bye bye. Tam je to blbost, tam musíš jít fakt jako bez přestávky. Jasně, to bude na pohodu. A tam musíš stiskat, tam nemůžeš stiskat děčko, bo tam to hned prehráš. No. To prostě jdeš někam do vzduchu a tam musíš úplně... je to dobrý auto, ale nezatáčí. Ne, vůbec. Ne, hore, ťahaj to hore. Koukám, že na tady toho, já se potřeba fakt ručka. Dobře. Ty vole, to jsem dal on tak, kámo. Ale jsem tu, čekám tě tu. Dobře, jo, to vypadá pěkně, tak jo, jedem. Pojď. Ne. Kytze. Jo, ten padek je můj. Jedem.
tady jumpík, jasně. Báááá, jo. Tak to jo. Ale ký, víš čo? No. Ty tu prídeš, tak počkaj, hej. Jasně. No tady zabr si checkpoint. Ano, no. Zabr si checkpoint a pojď ku mně. Máš checkpoint? Už. Pojď vedle mě. Tak, a prostě on se rozběhni, daj Ečko, daj space a pojď na někam. Jo, ha, tak jo, tak jo. Jo, na ten macebank, pojď na tu macebank. A tam asi nedoletíme, Co tady lo? A jo, jo, nedáš. Jo, doletíme tam, pojď, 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 pojď. On drž ten space, no. Tak jo, tak jsem tu! Jo, udržel jsem to. Já se docela divím, že to, si to není jenom prázdná. Jsi mohl uvítat to video. Ne, já to přelítnu. Jo, daj space, daj space. Nevadí, nevadí, dobrý. Ok, držek, dobré, ne, dobré. Dobrá, hele, tady je zase jump. Tak jo, tady se můžu obrátit na trať. No tak počkej, máme. Oh, jo, jasně, že počkám. Jo, pojď sem. Oh. Ne, mě to už pustilo. Ne, ne, já jsem tam byl blbě. Já hele, jsem... já jsem první. Se nepýtaj. Kde? Ještě tu trasu ještě raz, to je pecka. Já už se tam vidím. To je mega, ne? Jak vidíš? Já jsem to tam pojel padákům, ale wow. To je mega, to dáš Ečko. Prostě space pecka. A jdeš. Opět jdeš, dáš Ečko. Jo, počkej. Šup, vii. To je mega. Tak já o to bych chtěl, no, tak nedám za to trýst celou moju výplatu. No. Dáš, ty už je dáš. No. Haha, já jsem druhý okay, teďka. Pojď už, jo, daj si respawn. Ne, ty jsem zase první, druhý. Daj si respawn a pojď, no. Daj si respawn a pojď. Jo, no. Já už nechci, pojď, tři, já už jdem. Já to vidím. Počkej, no tak. Ne, tady jsou dvě možnosti, super. Ahoj. Já to zkusím pozadu. Já ne. Já jo. Jo, vy ono se ty padák asi se oplatí otvoriť občas. Jo, no. Pojď to odrbať. Odrbať. Já mu myslím to jinak. No, nezatačil opět. Ten už dáno. Oh, aký? Ano, tam je. Já už tě vidím, ty jsi na blízku. Ale já nemám, jsem zabral checkpoint. Tam si jde padak, to je lepší. Jo. Tak to je pecka. Jo, tak počkej, má. Pokusím psa. Já jsem tě čakal. A tady to není kudy. Tady to není pořádě to, jak to se asi moc nevypidu, ale to moc nevá. A ty si nezabral checkpoint! Co? Ne, co jsi dělá? Já umřu tady to už. No tak ahoj no. Checkpointy. Tak se maj. Počkej má, počkej má. Jasné. Počkám tě, počkám tě. Dobrý, vyrovnávám. Ten Ninja Knight Rider. Trošku ale pomalujete. Počkej, já nemám účet jako Hazelhoff, já nemůžu mít Knight Rider, když já mám účet jako Hazelhoff. Já mám účet jako já, to je problém. Dobrá. Ahoj. Ahoj, to je dobrý, tak já jdu radši dolů. Jo, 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 to je pecka, to je pecka, to je pecka. Jo, ne, počkej. Kdo, já ne, oh.